V uměleckých dílech je skryt nějaký vnitřní náboj geniality a to je jistě něco, co si myslím, může fascinovat. Já bych viděl ty dějiny mění v takovém trochu širším kontextu, protože ten náš předmět, řekněme, badatelského zájmu nebo interpretačního zájmu, ten velmi dobře zrcadlí minulost naší země a konec konců, možná to zní příliš vznešeně, ale i naše genetické kořeny. A možná já teď nejsem k tomu autorizovaný, abych tady řekl jednu větu z mého rozhovoru s Františkem Šmahelem, tak ten mi jednou tak ujíma řekl, trochu možná špičkoval, že dějiny umění dneska jsou oborem, který podstatným způsobem vytváří novou interpretaci českých dějin. Když jsem se ocitl na půdě Karlovy univerzity, a to na Filozofické fakultě, na Ústavu pro dějiny umění v Celetné ulici, tak jsem tam vnímal jednu věc, a to ohromný převis zájemců o studium ve srovnání s tím poměrně malým počtem, který jsme tam byli schopni přijmout. Proto jsem měl pocit, že by bylo dobré založit ještě jedno alternativní studium našeho oboru. Té ideje se chopil tehdejší děkan Katolické teologické fakulty, jinak vynikající historik, profesor Polc, a vztáhnul tuto ideu na teologickou fakultu. Tahle kniha o Karlovi IV. Ta vznikala pod velikým tlakem a ve velmi rychlém tempu a krátkém čase s cílem, aby byla hotová k jubileu Karla IV. A kdyby nebylo velkého tlaku tohoto jubilea, tak mám obavy, že možná nebyla na světě nikdy. No. Ta kniha je výsledkem dlouhé předchozí práce a my jsme také řadu let předtím, než tahle kniha vznikala, vytvářeli ten dokumentační materiál, ten obrazový doprovod téhleté knihy, a to na celkem náročných cestách do Itálie a do Francie a do dalších evropských zemí. Tam jsme se dozvěděli, že zlatý plášť je dosud zachovaný, a to v muzeu ve Feltre. No, tak jsme okamžitě jeli do Feltre, tam opravdu v takové dřevěné, nepříliš bytelné skříni tenhle zlatý plášť Karla IV. Byl zavěšen. No. Pak jsme žádali o jeho zapůjčení do Prahy a okamžitě z toho byla památka, která nesmí opustit hranice Itálie, ačkoliv do té doby o tom tam asi nikdo nevěděl. Ale nakonec ten plášť se v Praze ocitnul. Naším cílem tedy nebylo vylíčit běh života Karla IV. Den po dni. To v žádném případě ne. My jsme se snažili udělat celistvý obraz Karla IV. Především na základě památek dochovaných z jeho doby.
vytvoření nějaké veliké knihy vyžaduje, teď to neříkám, přeci jenom určitou míru kreativity. To je jedna věc. No. Potom je to nepochybně o velikém zaujetí tématem a o nezměrné trpělivosti. A také je to ještě o jedné věci. Jeden z největších historiků umění současnosti, profesor Peter Kuhlmann, když jsme jednou seděli u vína, tak u takového úžasného oběda, někde v Alsasku, tak pronesl větu, kterou jsem nezapomněl, že schopnost napsat velikou knihu je schopnost organizovat materiál. Zní to velmi pragmaticky sice, ale je na tom hodně. Co je, myslím, pro mě docela důležité, je, že náš ústav má svoji vlastní ediční řadu, která je věnovaná historii a historii umění. Tahle ta řada má ve stávající chvíli už 24 svazků, celou řadu dalších máme dílem už nakladatelství a dílem v přípravě. Obdržet Herdrovu cenu, to byla nesmírná podsta. Myslím si, že nebylo možné nemít radost z toho, že si někde v zahraničí na vás vzpomněli a na to, co jste za celý život udělal. To bylo takové zcela nějaké mimořádné, že zrovna ta volba dopadla na moji osobu. Shodou okolností, nevím, jestli je to dobře, jsme se ocitli pod tlakem velkých jubileí, tak nás jedno takové jubileum čeká. Ono to zase není až za tak dlouhou dobu. Je to rok 2019. To bude 600 let od jedné významné události, která velmi výrazně zasáhla do běhu českých dějin. Byla to smrt krále Václava IV. K tomu jubileu chceme připravit odpovídající publikaci a máme také v plánu připravit výstavu.